Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Král Artuš. Minule jsme tady zakončili podzim, takže celý rok, a teď bychom měli začít tím, že jenom překliknu na zimu a budeme tam mít nějaké talenty a tak, co budeme moc rozdělovat, protože jsme tady bojovali několik bitev s Mordredem, zároveň nás ještě jedna bitva tady bude minimálně čekat. No a uvidíme, co se bude dít dál, a to trošku asi určí to, co se tady dneska bude všechno dít. Takže tady máme zimu. Další vylepšení dokončeno. Já jsem tady teď dělal vylepšení pro to, abych mohl udělat i porodní báby, což zlepšuje populaci v těch provinciích. Zároveň potřebuju ještě se nějakým způsobem dostat tady k tomu přesídlení, což mi umožní tam za peníze zlepšit v konkrétní provincii ještě více ten populační růst, což potřebuji na to, abych obnovil nějaké ty poničené provincie. Takže zatím takhle, abych do toho nedacval za tolik surovin. Nové úrovně jednotek, tak máme tady Syra Mordreda, takže klasicky, aby měl silnější spely, a zlepšuju tohle, aby mu to nevyžralo tolik many, protože i přesto, že on by měl mít fakt silné doplňování many, tak ono to má dost založené na tomhle, že dostane 2 body many za zabití každého nepřítele, což se aktivuje až po 20 bitvách, což vlastně nevím, jestli se ještě stihne vůbec aktivovat do konce hry. Co se týče toho Armor of Gorloy, nebo toho setu Gorloy, tak tady teda má díky tomu pavučinu kouzel už na 6. levelu dokonce, takže dostává jednak maně za smrt bojovníka ve 220 metrech v okolí hrdiny, což 220 metrů je brutálně hodně. Nevím, kolik je tam normálně, ale rozhodně míň. Třeba na 2. levelu je to 60 metrů. Na 3. levelu je to 80 metrů, takže na 4. je to podle mě 100 metrů. Nechápu, proč na 6. levelu je to teda 220 metrů, ale dobře, jako je to fakt brutální. Brutální navýšení. Banner of Gorloy. Hrdina útočí základu už navíc protivníků, takže on základ útočí na 3 protivníky. S tím zlepšeným mečem tady na 5 protivníků, tak nevím, jestli koho se to sečte, je to dohromady na 8 nebo netuším. No a tady ještě můžu zlepšit boj šerm, až zabiju 10 hrdinů v boji zblízka, zatím jsem jich zabil 6, takže to se taky někdy buffne, potom to ještě zlepší trošku HPčka a damage. Šerm má teda očivně třeba horší než Gawain, no, protože Gawain ještě ani nemá na maximum. Gawain má samozřejmě tady ten set Merika, což je ideální na půtulného rytíře. Ten Mordred má set, který je na vojevůdce, ale dost dobře zlepšuje právě i, no, je tady hodně věcí, co zlepšuje vůdcovství, jak se koukám, znalozemské zprávy. Ale je tu zároveň hodně věcí, které jsou prostě fajn, snižování doby dobíjení schopností. Ten boy charm to tolik nezlepšuje, ale zlepšuje to, že tady mám healování za zabíjení nepřátel, body zdraví, potom tu pavučinu kouzel a tak, že určitě je to solidní set. No, další boy charm můžu získat tady, takže ten Mordred bude ještě hodně vylepšený, až se to všechno zlepší. Mezi tím tady máme jízdu. Tohle zlepšuje zásah na základě toho, kolik má křesťanství hrdina. Mám křesťanství 7 na Mordredovi, což teda asi můžu použít, a zlepšil to zásah docela hodně. Stejně to teda využiju tady zase. Na druhou stranu Galahad by měl křesťanství 20, takže pokud by Galahad byl lídr, tak by to bylo ještě lepší. On ten Galahad stejně nemá vojevůdcovství moc horší než Mordred, takže on by klidně vojevůdce být mohl. Kdybych mu tady šopnul ještě něco na zlepšení vůdcovství, jak by to vůbec nevadilo, akorát potom teda ten set u toho Mordreda by šel trošičku vniveč. Ono by bylo fajn tenhle ten set dát na toho Galahada, jenže abych pak neměl žádný dobrý na toho Mordreda. No, já mám Mordreda jako fakt rád, toho hrdinu v té hře. Strašně se mi líbí ten model a i příběhově je to taková docela cool postava. Rozhodně k němu mám lepší vztah než k nějakému Galahadovi, takže prostě toho Mordreda tady chci mít jako toho vybůstěného. No, co tady máme dál? No, tady to moc nemáme, jo. Tady jsem se chtěl kouknout na artefakty, tady máme ten meč Archanděla Uriela. A jak můžete vidět, tak tady jsem spotřeboval dost many, takže jsem už tady to deaktivoval. Zároveň ta mana byla potřeba proto, aby mi to zlevnilo křesťanský kouzlo o 30%. Takže tohle kouzlo normálně stojí asi 220 many. Teď mi stojí jenom 154, takže je výrazně použitelnější. A tady bude ještě zvýšení účinku ničivých toho křesťanského kouzla, které tam jako jediné tedy mám, až artefakt zabije
teda až nositel artefaktu zabije boje zblízka 300 protivníků, což by mělo jít docela rychle tím, že tam mám tohle. Takže zároveň teda můžu pokračovat tady ve zlepšování jeho gardy. To platí teda i pro tohle. Achal, zlepšu magii, prostě to je to, co mě tady nejvíc zajímá. No a zlepšu asi tohle, protože to se hodí. No, samozřejmě tohle se taky bude hodit potom zlepšit, ale tohle je asi to nejhlavnější aktuálně. Můžu tady hodit taky očistný dešť andělů, takže bych očistil sám sebe, když je to nekřesťanská hrdinka, asi ne, to určitě ne, ale na hrdiny to nefunguje, myslím. Když je možný, že to vezme podle toho, jestli mají starou víru nebo křesťanství, a taky to na ně zafunguje, netuším. Co máme tady? No, vlastně to je ten set, já se koukám, jo, tady to se aktivuje po nějakých odehraných bitvách, takže dobrý, že už to tady funguje. On tohle je docela dobrý set, který zvyšuje hodně tu manu a magický umění, teoreticky bych to mohl hrát na Galahada, ale on by to moc reálně si myslím, že nevyužil. Jako tenhle spell není špatný, ale nemá to tak velký cooldown, jako já bych mohl spamovat hodně tenhle spell do kolečka a tím tam kosit. Možná by to fungovalo, těžko říct. No a co tady máme? Tak tady je několik zajímavých věcí u těch lovců hlubinných šelem. Buď tu můžu zvýšit magickou odolnost, anebo tu můžu zvýšit, že jsou ostrostřelci a že má mlha nebo bouře na ně jen poloviční vliv. Ono je to dobrý. Na druhou stranu, že mlha nebo bouře, tak ji stejně většinou zruším. A i když to nemá poloviční vliv, tak ty střelci jsou dost k ničemu. Takže já radši zlepším tu magickou odolnost, aby mi to nemohli rozsekat nějakýma spellama. To je podle mě dost užitečný a to hodně zlepší výdrž té jednotky. Fakt co se týče útoku na dálku, tak oproti těm mistrům luku, těm červeným velšským lučišníkům, tak mají menší damage. Ty mají 600 v základu, ty mají 600 na čtvrtém levelu. No ale mají tu výhodu, že teda mají o hodně větší přesnost. A hlavně teda o hodně víc vydržej. Takže otázka, taky jsou o hodně dražší teda. No. Takže všechno má samozřejmě dvě strany. Nová úroveň jednotky na Dagonetovi, takže magie a co jsem tady zlepšoval, destruktivní magii samozřejmě. Tady máme tohle a tady máme tohle. Jo, tady můžete vidět, že na čtvrtém levelu mám 720 poškození, 100 přesnost. U toho Mordreda, nebo teda u tady těch lučišníků je 110 přesnost, ale mají i o 120 horší zásah. Takže jakože možná, že ty druzí lučišníci mají lepší to poškození, no fakt těžko říct. Těžko říct. To bude asi všechno, jsou nějaký problémy s lojalitou, co je tohle? Problémy s úrodou, v Pouji se špatná úroda, no to je jasný, je špatný úplně všechno. Já bych tady mohl zaplatit, co máme, ranhojiči, zdravý obyvatel, to je tu dobrý. Nemůžete zlepšit výnosnost polí za 5000 jídla, ale to je prostě strašná pálka 5000. Kdo ví, za jak dlouho by se to vrátilo. Budu rád, jestli tady potom vylepším nějakým způsobem tu populaci. No ale máme zase problémy se surovinama, takže musíme nakoupit nějaké jídlo, aspoň takových 5000 nebo za 10 000, tak. No, takhle to necháme. Já jsem snížil ty daně, takže samozřejmě teď mám problémy s tím, že mi to pořádně nestačí. Já jsem to sice něco vybojoval, ale ne za stolik, takže uvidíme. No tak to bude každopádně pro zimu asi všechno, nic moc dalšího tady neuděláme, tak jdeme rovnou dál. Teď to byl takový pomalejší rozjezd kvůli tady těm dodělávkám ještě z minula. No teď potřebuji sem, což já se tam dostanu za jeden tah, to jsem ani nedoufal, popravdě řečeno. Soupeři jsou tady docela silní, ale tam ho je armáda taky, takže na tohle si samozřejmě věřím. Poměrně s přehledem. Jsem zvědavý, co ten Cloak of the Hermit, of the Blind Hermit, bude dělat. Jestli bude přidat nějaký HPčka nebo takhle, protože u toho mage zatím to přidává více jenom manu a magický umění, co jsem se koukal. Možná jako účinnost destruktivních kouzel. Zajímavý, že procentuálně je silnější, ale zase kvůli tomu, že já nejsem nalevelovaný. To dává smysl. No, je to tady tam poměrně malá mapa, kde on má jasnou výhodu kvůli pozici, ale to mě je absolutně jedno. Já zase mám
Výhod, no vlastně dá se říct, že částečně mám výhodu kvůli pozici já. Samozřejmě on má lepší pozici, ale pro mě to dobrá mapa. Nejsou tu žádný blbý vody, kde by se mi zpomalovala těžká jízda, těžká pěchota. Je to všechno prostě nádherně. Je to nádherně malý, on si sice zabere ty body, ale aspoň v předchozích případech mu to příliš nepomáhalo. Já okamžitě aktivuju štít. A jdu vojákama dopředu. On myslím, že nemá střelce. Takže nemusím řešit nějaký... Já mám teda ty houfy kvůli tomu, aby se ty vojáci rychleji hejbali. Ne, vyloženě kvůli tomu, že bych se bál nějakých střelců aktuálně. No a snažím se teda nějak postupovat dopředu. V případě, že by na té achál mi došla mana, kde já bych měl mít přes 500 many, což mám teda, tu se divím, že tady to funguje. Když na těch ostatních se to zase katnulo, ale nevadí. No to by bylo dobrý tam je nalákat na toho Galahada, který by tam mohl dát plošně dost slušný damage z tohohle. Tady bych už 4000 až 2000 bodů, přičemž tam mám myslím o 15% silnější, ne, to ještě asi nemám vylepšení, že tam mám větší destruktivní, lepší destruktivní spely, tak. Křesťanský teda. No, no, tak já když ten soupeř vidím, že je tady, že se moc nehejbe, no tak samozřejmě sem hodím černou díru, on se snaží si dělat nějakou ochranu, to moc nepomůže, teď on z té díry začne trošku vybíhat, když se kouknu z boku, a on než to pauzu, tak bohužel zmizí, ale vidíte, že teď už je pod ní, takže on z ní za chvíli vybehne, ale něco mu to třeba zabije, nevím, jestli to může úplně odníst obra do toho nebe, je to možný, jsem asi popravdě řečeno nikdy neviděl, že by tam lítal obr, ale uvidíme. On se zatím snaží čarovat, moc mu to nejde. Koukám, co můžu dělat jinýho. No, s tím Galahadem bych je na sebe teda nějak rád nalákal. Mezitím tady vidím, že nějaký jeho vlčci se tady myslejí, že budou moc proti mě bojovat, tak to jim trošičku vysvětlíme, že takhle to tady nefunguje. No, oni hodně kástí jedno kouzlo za druhým, nevím, jestli to dělají jenom proto, aby mi vypotřebovali manu, nebo jestli skutečně ty kouzla chtějí ty jejich efekty. No, možná, že jo. To nemůže být docela dost jedno, popravdě. No, vypadá to, že žádný obr neodletěl do nebe, vůbec toho tady moc neodlítalo. On je to výrazně slabší, ta černá díra proti méně početným a silným jednotkám, protože tam je to moc neodhodí. Prostě jakmile jsou to lidský vojáci, tak je to odrazuje docela hodně. Ale jakmile jsou to tady ti výdržnější vojáci, tak oni ještě moromrazy mají zesílené jenom obranu proti magii. Obři, asi by to bylo opak, kdyby to prostě chytil třetinu jednotky a odnesl jich to do nebes, uznávám. Tak já nevím, je tady, jak moc tam do toho mám utratit many, protože ten Mordred by měl normálně sekat víc vojáků než jednoho. Pasivně, nepřipadá mi, že by to úplně fungovalo. No Galahad, když to tady na sebe dokáže natahat, tak by to bylo skvělý. No a už mám lučišníky, takže normálně to začít střílet. Jak to tady pás manou? No mě rychle dochází mana, takže já potom to budu se aktivovat to Mordredovi, takže na Mordredovi nechci moc spotřebovat manu. Co je tohle? Teď jsem se střetnul s těma vlkama, ty mě moc nezajímá, akorát mě zdržou. No, tady se snažím ty soupeře teda nějak na sebe nalákat a achal už neodolá ničemu, protože nemám manu, takže já to aktivuji rychle na Mordredovi, aby oni nemohli kástit, doufám, že to bude fungovat. Co se týče mých lučišníků, tak ať střílí zatím někam tamhle třeba, mě to fuk. Tak, Mordred odolal účinkům kouzla a mě došla jako asi mana na obou těch charakterech v tuhle chvíli. Takže další mana už asi nebude, on teda vykástil snad všechny ty spely. Doufám, jinak moji lučišníci budou mít velký problém, jestli ne. No, tady jako oni moc nenaběhli na toho Galahada, jak jsem doufal. Takže já mám ten očistný rež andělů, ono to minule mělo docela velký range, uvidíme, jestli to teď zasáhne víc těch jednotek. Vidíte, až sem to má range. Ale reálně nedává to damage po celé té ploše, si myslím. Dává to fakt jenom uprostřed, ta animace je větší, než kolik to reálně dá. A tak jako pochroumal jsem mu tady ty zlobry. Nebo obry teda. Což asi může být fajn. Tady jdou obři na mýho hrdinu, což je méně fajn. Co se týče těch lučišníků, jak je střílí někam dozadu. No a tady chci asi všude cleanový formace, protože co jiného bych tam jako měl zvolit. Tady to nevypadá úplně tak, jak bych si představoval. No, možná, že to bude lepší takhle. Procnout a ty lučišnice ať střílí sem.
Tak, mě už tady konečně uvolnila ta armáda, která se může zezadu. Co se týče toho tady, tak nevím, jak úplně tam ty moje vojáci bojují, jestli ten Galahad v týhle. Já jsem, my jsme se vlastně ještě neukázali Galahada v žádný bitvě asi, tak takhle pásir Galahad, no, to tam moc nevidíme proti tomu světlu. Takový to, co je jak divná hnusná helma, jak to jsou vlasy, jo. On normálně by měl mít takovou drátěm kapuci, to už jsem říkal. Ale z nějakého důvodu mi prostě odstranili, moc není vidět, tak je v tom světlu, jak vypadá ještě už než normálně. Tady jedu se mu zezadu a jinak už nemám moc na co střílet, jo, tamhle jsou ne, lučišníci, tam jsou koně, nebo vlci, to je jedno. Tohle je docela zajímavý, možná, že teda to skloním zatím tuhle. Jo, no tady už to nemám kam sklonit. Ten Mordred tam s ním prostě patlá strašně dlouho, což je problém. Jak to vypadá tady? No, zatím docela dobře. Dobrý, Mordred se konečně uvolnil tady po půlce hry. Takže ho teď rychle někam se pokusím převelet, tady moje jednotka, nebo nějaké jednotky jsou dost v obležení, tady jsem měl použít diamant, což je dobrá formace, že vás napadnou z více stran. No, to jsem nějak nestih, no, co se dá dělat. Teď to zabijí v pohodě Gawain na blízko, to je pohoda. Můžu aktivovat důvtibného taktika, ten tady možná buffne něco kolem, no. Já jako nám vylepšenýho, já ho tam mám jenom kvůli nějakým artefaktu, tak toho moc nedělá. Dobrý je, že jo, já jsem se tady na tom Mordredovi vyboostil zase manu, takže už mám případně manu na další spely. Já bych zakástil tady, dobrý, že se mi uvolnila tato jednotka, můžu se tady pomoct ze zadu. Zároveň tady si jedu pomoct Mordredem ze zadu, kde si teda okamžitě aktivuju plošný damage. No, ty moje těžké pěchoty tady trošičku schytaly proti těm obrům. Nevím, no, mě prostě ty obři příliš nefungovaly. Soupeřům z nějakého důvodu prostě často fungují. No a tohle je všechno, co jsme s lučišníkama mohli dělat, takže lučišníky si stáhneme. No, teď se tady jdu pokusit pomoct proti těm obrům, jestli to půjde. Tady nějaký obři umřeli, tak jasně tam byl hrdina, který pak jednodušej. Tohle skupinka, jako tyhle tři skupinky všechny dost umírají. Z toho nemám úplně dobrý pocit. No, ty obři vydrží fakt hodně, no. To nemá nalevlovaný, ale... Oh, on zakázal tohle, já jsem na tom Mordredovi neměl použít tu manu, kdybych ji nepoužil, tak jsem to vykryl. On to hodil sem, já tady naštěstí teda už jsem si vylepšil tu magickou obranu. A on to hodil mezi tři oddíly, takže... Možná mi to nezabije ani vojáka. Tím jak ti vojáci vydrží hodně víc. Já to mám magickou obranu stejně jako na těch červených lučišnících. Plus tyhle vojáci mají ještě dvojnásobek HPček, výrazně vyšší odolnost, zbroj a všechno. Wow, tady mi úplně rozbili celý oddíl, jak to zdrhám, abych se tím aspoň vyléčit. Prostě proti nějakým vojákům. No bo dobře, no já jenom nelevelovaný. Oni mají prostě obry s full levelem, já tady nemám ani pátou úroveň. Kdybych měl stejný level, tak by to ta těžká pěchota podle mě měla zabít, ale. Prostě očividně nebyl ten případ, bohužel. Zkusíme tady, jestli někoho to nabodne, no vypadá to, že ne. Mordred, vidíte, že kástil znova ten spell, teď už Mordred odolal. Ty kolik mají ještě těch hrdinů, mají jenom jednoho hrdinu, ten tady kástí jako šílený. Jo, tady mi zlikvidovali celou jednu skupinu. No, vypadá to, že ty vláci havraní hrůzy si vedli výrazně líp, na druhou stranu oni nebojovali s obrama. Nebo tyhle bojovali s obrama, ty dopadly dobře. No, ty synové dvýho srdce mi prostě připadá jako slabší jednotka. Objektivně. No jak to tady vypadá, tady jsou nějaký obří. Aha, tak nakonec ty moje ledové boce napíchly všechny tři v té jednotce. Asi to se docela vyplatilo to tam hodit. Já jsem říkal, tak jako zkusím to, asi to nepomůže, ale třeba to něco zabije. No, na druhou stranu těžká jízda, to se s tím tady nemazlí, jo, to tady vykosila všechno. Problém Galahada je, že má jen dva spely, jednak a druhak, že nemá příliš dobrý itemy. Na druhou stranu jako vidíme, že on má 11 000 HPček v základu, což není málo. Přesto tam docela umírá.
Ten Gawain tady nezautočil úplně na dobrý místo, ale... Takže mi běží pomoc Achal ze zadu, což je fajn. Ale Galahad to tady nedává, jak bych si úplně představoval. Ohoho, tady už přijíždí support. Hlavně support je v tomhle. Tady Achal... Jo, čeká, Achal je moje hrdinka. Tady se jmenuje taky Achal, aha, oni se obě jmenují Achal, očividně nějaké... Klasické jméno, nevím, ona musí mít nějaký vracení damage nebo něco, nemohla by takhle nasekat toho Galahada, aniž by jí zabil, to je podle mě nemožný. Takže já s Galahadem radši vypadnu, ať tady neumře. Nechápu, jak to, že ty nepřátelé tě žijou teda. Oh. Já jak jsem použil na tom Mordredovi ten spell, on v tu chvíli kásnul tu jeho mlhu a hodil to do prostředka všech těch mých vojáků, který nestíhají utíct. To jako byla od něj hodně dobrá hra tohle, jemu už to je jedno. On prostě prohrál a ještě mě tady úplně... Jako ta normál je teď hodně pošramocená, problém je v tom, že já nemám moc surovin na to, abych to oživil. Zbylo mu tam 0 vojáků, zabil jsem všechno, on měl 2 body, takže jsem nemohl moc vyhrát na morálku. A nějaký slabý tady projevili. Největší slabina je podle mě to, že tady mám ty syny Lvýho srdce místo těch vládců Havraní hrůzy, který mi připadají silnější. Ale ono záleží, ono prostě proti něčemu je lepší tohle, proti něčemu je lepší tohle. Záleží proti čemu bojujete. No tady máme ten cloak. Jo, zlepšuje to boj šerm. Dobití schopnosti magické umění, jako není to špatný, no. Já nevím teda přesně jak vypadá celý ten set, ale jako že bych to chtěl použít na Galahada, to asi úplně ne. To je zbroj, tohle amulet, co je to třetí, jo, to je hůl, že jo, takže bych to musel hodit na někoho, u koho nepoužívám zbraň, nebo u koho nechci používat zbraň. A to je amulet, aha, magické umění minus, jako to je na nějakého dobrého čaroděje, no. Což je buď to, jako já bych to mohl hodit na tu Achal, popravdě řečeno, abych ještě víc, jakože bych měl v jedné armádě 3 lidi s tím... setem. Protože ten hrdina pro ně je asi zajímavější tohle možná. Když vlastně moc to neneguje. Tak mohl bych to hodit na něj. Na druhou stranu, k čemu by mi to tady bylo? Co on má zaničivá kouzla, který by mi to buffovalo. Já mám jediný kouzlo tohle. Takže to by bylo strašný plejtvání. Mohl bych to hodit na tu Achal, který by to úplně nabustilo tu manu. Takže by fakt nikdo nepřekonal tu bariéru. Ona by možná ještě mohla kástit. To by možná bylo fakt dobrý. Koutázka. No a nebo to prostě hodíme na někoho v té armádě, no, tak jako by šlo. Ale na druhou stranu, no tady to nikdo moc nepotřebuje, protože ty hrdinové jsou prostě dobří bez toho. Percival tady má jako jiný zajímavý věci. Tohle bohužel teda nemá dolepšený, protože jo, to ještě musí vybojovat nějaký další bitvy. To je prostě jenom maximálně nějaký zbroje by se hodily, ale... Tenhle set asi možná dám na tu Achal, no, i když Achal není jako ničím zajímavá, není to žádný unikátní hrdina, tak tady plní dost důležitou roli s tím blokováním té many a tenhle set tý nádherně pomůže. Tak asi proč ne, no. Akorát tady musím doplnit nějak ty ztráty. Jakože hodně doplnit. Nebo teď se každopádně nikam nehnu. Tady je škoda, že já si nemůžu ty artefakty přesouvat na dálku, protože já tam... Ale jak potřebuji víc přesunout k té druhé armádě, takže... teď je jaro každopádně. No, ale je to úplně jedno, protože když se chci někam přesunout, tak ono není moc kam vlíst, aby... Kolik to stojí v tom? 1600. Když půjdu ven... No, necelý 3000, ono zrovna tady ta armáda, ten Kajta má dobrý snižování té ceny těch jednotek, takže tady mě to tolik nebude stát a já potom stejně budu chtít dělat tenhle quest, což... No, nevím, jakou půjdu dělat armádou, popravdě řečeno zatím, ale to je jedno. Takže já se zatím hybu sem, abych šel směrem k tomu Mordredovi a vyměnil si nějak ty itemy. Ta spodní armáda. Ta tady má nějaký dost příšerný itemy, ty by taky se jim hodilo to tam trošičku pokšeftit s tím zbytkem. Ta armáda je zraněná, nebo ne? To už se moc nepamatuju. No, v zásadě ne, tady chybí pár lučišníků, ale to je jedno, že tahle armáda je v zásadě použitelná.
Takže tu asi pošlem taky nahoru, prostě já teď potřebuji se všema armádama někde potkat. Což je ideálně někde tady, protože tady potom si můžu dvě armády narvat do těch hradů, aby nežrali tolik surovin. Takže zatím prostě jdu tady nahoru. Teď teda všechny armády jsou prostě na openu, takže budou stát strašný suroviny. Ale to se nedá nic dělat. Tak, to bude pro tenhle tak všechno. Tady opět můžu jako jenom upozornit, poukázat na to, jak je strašně nepraktický hrát s tím křesťanstvím. Prostě když máte tu starou víru, tak máte jeden ten, jak se to jmenuje, kromlech, nebo kruh stojících kamenů tamhle dole, jeden tady, jeden tady, jeden tady. A pak je jeden tady nahoře, což jako ty v tom Beregrin příliš nepoužíváte. Ale pak máte tady ty tři pevnosti, takže tady máte pevnost, vpravo máte pevnost. Tady to není tak důležité, že máte ten port. A mezi tím si můžete všude portovat, takže vy jste strašně schopni se rychle přesouvat po té říši, takže potřebujete něco vyměnit, jenom si vlezete s oběma armádama do těch pevností, portnete si tu armádu k té druhé pevnosti a jenom si něco vyměníte, vrátíte se. Potřebujete někde vyřešit spouru, portnete se tam a něco tam vyřešíte. Je to strašně užitečný. Můžete se přesouvat rychle a strašně často můžete díky tomu zalíst. Třeba jsem tady, tak bych si vlezl do toho kruhu, potknul bych se do pevnosti, no a ten tak už bych nemusel platit platit tak velkou stravu za ty vojáky a prostě peníze. No příště, chtěl jsem jít nahoru, tak bych se příště od toho odportoval sem, něco bych tu vyřešil, no mohl bych se zaportovat třeba zpátky, nebo pak bych tady teda zůstal, ale hodně to pomáhá. Tady za ty pochody všude musím platit strašnou daň surovinovou, což je, nebo jako, nemyslím přímo nějakou daň, která by tam byla, ale prostě to, že tam jdu, tak mě stojí poměrně dost. No, tady zase nedojdu nikam pořád, někam bych potřeboval. No, zároveň problém s tím, že já ten, jako já nemám za jaký peníze doplnit tu armádu, já musím počkat na zimu, jestli tam něco získám. No, bo já teď teda udělám to, že těma vojákama půjdu sem, já ale potřebuji udělat taky hlavně to, abych se tím Mordredem dostal sem. Protože když jsem nedostal, tak mám problém. Ale nejdřív je potřebu povyměňovat ty itemy, takže nejdřív musím jít sem. No a co tu máme? Takže tohle zatím hodím sem. Říkal jsem, že bych to možná naházal na tu Achal. Uvidíme, jak to funguje. Co ona tady má? Jo, tohle je docela dost dobrý, no. To mi tady hodně pomáhalo. Na druhou stranu to můžu hodit na Galahada, ten nevím, co má za zbroj. No, nevím. Tohle mám na Balinovi, to je docela fajn. Nebo myslím tedy aspoň. Takže jo, to zlepší i boj šerm. Dobití schopnosti, hromadu many, zvyšuje ničivý účinky kouzel. Tohle taky. Jako je to dobrý, no. Nepřidává to ale životy, takže nějakého Mordreda prostě v čele bych to nechtěl, s nějaké jako Galahad by to moc nevyužil. Tohle je prostě ideálně jako na nějakého toho mage. Co je tohle? No, to žádný zázrak není, ale no, to je asi dost na stejno. Tohle teda hodím zatím doleva. Galahad, jo, ten má formorskou helmu, která mu přidá 3000 zdraví. Tohle přidá si tam 2000, ale má 100 zdraví za zabití nepřítele, což je rozhodně lepší, jakmile máte možnost se nějak healovat. Tohle úplně k ničemu, co tady má, tohle mu přidává aspoň magické umění. Vůdcovství tady rozhodně nevyužiju. Tohle amulet, který zlepšuje rychlost útoku těžké pěchoty. To je škoda, protože ten jsem chtěl narvat sem. Protože to je jediný můj hrdina, který má těžkou pěchotu. A jakmile tady mám tenhle set, tak už to tam nenarvu. Zlepšuje rychlost útoku těžké pěchoty v okruhu 150 metrů. Jako mohl bych to hodit na toho Galahada nebo někoho, že by tam byl někde u ní, ale no to moc nevidím. Tak v tom případě to asi nepoužijem, má to 18 000, no je to docela dobrý, jako ono když ještě to vylepšíte. Tak je to fakt silný, akorát já prostě nehraju na těžkou pěchotu, já mám všude těžkou jízdu na hrdinech, takže no, takže to příliš nevyužiju. No co je tohle, to je myslím docela dobrý. Jo, tohle možná není úplně dobrý. Tohle ale není špatný. Jo, Gwen tady má toho důvtipného taktika.
To není žádný zázrak, to bych potřeba spíš dostat do té svý druhé armády, jestli tam by to k něčemu bylo. Mě tady teď klesla lojalita, ale já si tu lojalitu potom uměle zlepším nějakýma vylepšeníma, který tam přidají dvě lojality ke všem hrdinům. Co mám, jo, Mordred má skvělý set, no teď to vlastně má všichni docela dobrý set. Tohle není úplně dobrá zbraň, ale tohle je jak srovnatelný, takže já nemám za co to bych to vyměnil. Tohle je docela solidní zbroj. Tady jsou zajímavé věci, já to všechno chci hodit na toho hlavního hrdinu, abych o tom měl přehled, kde to je, nebo co tady je. Duhový most moudrosti, to si vůbec nevybavuju, co je. Jo, to je tohle, jo, to je docela dobrý, popravdě řečeno. To je dobrý, ale... no, zase tak skvělý to taky není, no. Je to, je to fajn. To zvyšuje magickou odolnost. To má docela velkou cenu. Toho důvtipného taktika asi šoupnu někam jinam, to se tady prostě nevyplatí, protože prostě na druhý úrovni. Ale tady ty věci by tam dávaly ještě menší smysl. Tohle tady taky nepotřebuju. A tohle taky ne. Tohle... asi je z tohohle, co mám na výběr, nejzajímavější. Tohle ještě není úplně špatný. I když teda oni to mají oceněný hodně špatně, ale to mi je jedno. Tak tohle můžeme se ještě toho zbavit. Já teď předávám schválně na tu levou armádu spíš. Kolik je to přidává úrovní? Dvě úrovně vychřice válečného popela. Že tady to prostě nemám na koho nahodit. Tady mají, tyhle tři mají všichni excelentní zbraň. Achal má špatnou zbraň docela, ale ta tohle zrovna nevyužije, takže tam mi to nepomůže. Tady asi to nejlepší, co jsem zkrátka s tím mohl udělat. Já bych se mohl přehodit teda nějaký oddíl, aby tady to bylo bojeschopný, ale ne. To, tady to je jakože moje nejsilnější armáda. I když teda teď ta vpravo má možná silnější vojáky, ta vlevo má ale víc nadlevovaný hrdiny, tady zase jsou ty sety, ale tady jsou lepší lepší ty levely jednotek, takže ty jednotky jsou hodně silnější. A reálně, kdyby se to vzájemně střetlo, tak ta levá armáda by to určitě vyhrála. Tak má 100%, tady má 65%, ale tady je pokošená teď, takže samozřejmě to se nedá úplně takhle hodnotit. Já tam teď nedojdu, ani sem nedojdu, no, takže zůstanem na cestě. Je to trošku škoda, ale co se dá dělat. No hlavní škoda je, že teď to bude stát strašný suroviny, úplně všechno tady. No a já teď teda bych potřeboval se střetnout těma dvěma armádama, protože tady bych si mohl ještě popřehazovat nějaký předměty, co je tohle. Mířící oko nebes, to mě fakt netrápí. Tohle taky ne. No, tady mám úplně tragický ty artefakty, tady to vůbec nemám šanci nějak využít. No, uvidíme. No, co tohle armáda, ta se měla někde léčit, ne, ta měla jít tady někam se schovat, což by se mi došla, ale já nejdřív potřebuji jít sem. Je teda jako blbý, že budu mít všechny armády přibližně na jednom místě, ale co se dá dělat? Tady blbý, že mě asi dojdou body pohybu, no možná ne. No, ta pravá armáda není o tolik slabší, aspoň číselně, což mě docela překvapuje, je o hodně dražší, což teda kvůli tomu, že Brandelis nemá takový redukce cen jako Kai. Já jsem tady našel jeden zajímavý item a to je tohle, což přidává 3 k vůdcovství, zatímco jenom tohle 2, takže tohle je prostě vylepšená verze, takže tomu dáme. Sitegir, tohle má na zlepšování loyalty, ale on už má jako manželku, ten by měl mít loyalitu v pohodě. Ještě pořád nemá aktivovaný tohle, bohužel ještě 4 bitvy, kdo ví, jestli to ještě stihne. Sir Gal. Ten tady má nějaký věci, jo, on má asi dost provincií, předpokládám, protože nějak nevím, proč by to tady bylo. Ale Sir Gal, ne, to není Sir Gal, to je Sir Brandelis. Já tady mám to, co zlepšuje to vůdcovství, no, mě bys tam sice hodilo dát tohle na zlepšení toho důvtipného taktika, ale za to to asi nestojí. A Gal důvtipného taktika bohužel nemá, takže tady to nemá smysl. No, oni tady taky nejsou, kdo ví, jak skvělé
itemy v té armádě vpravo. No a co se týče Dagoneta, tak ten tady má zlepšování lojality, stejně tu lojalitu má na nic, takže bych mu to vzal. Tu Dagonet by měl hodně špatnou lojalitu, no on je furt, on je na spravedlnost a na starou víru, takže absolutně na druhou stranu v tom spektru. Takže tomu radši tady ten boost lojality nechám, ať mi nezdrhne. Já stejně nemám moc, co bych mu tady dal jinýho, tady z těch věcí. By mu prakticky vůbec nic nepomohlo, takže... Tohle léčí osobní gardě nějaký zdraví za sekundu, to je fajn. Já tu nemám moc jako jiný zajímavý zbroje, který bych tady dokázal ty armádě nabídnout, aby jí to pomohlo. Tohle není moc dobrý. Ale nic lepšího tu stejně nemám. A co má ten Tygir, tak to taky není žádná sláva. Ale on tohle má možná ještě i Dagonet. Ne, ten už má něco, ne Dagonet, Geret. Ten má něco novýho, ale ještě to nemá vůbec aktivovaný, takže to je dost špatný. Tady otázka, jestli lepší tohle, nebo ta formořanská helma. Tohle jako zlepšuje body výdrže té gardě, no. Nevím, jestli to má takovou... takový vliv reálně na něco. To si říkám, jestli by nebylo zajímavější třeba tohle. Tak oni si toho cení hodně, že by to mělo být dobrý, mě to tak skvělý nepřipadá. Těžko říct. Tohle přidává boj šerm, což je dobrý. To, že to doplňuje manu, no to se může hodit, no. Jedna mana za 10 sekund není tak špatný. Asi to necháme takhle, no. Nic lepšího s tím teď nejsem schopen vymyslet v tuhle chvíli. Ještě tady si nám nějaký zajímavý věci, co bych chtěli někam. Ale to moc nevypadá. Tohle je dobrý naplnění úkolů, ale na to už je prostě pozdě, to už bych nestihl vylepšit. Zbytek mě tu moc nezachrání. Tohle je fajn zbraň. Akorát ji nemám moc na kom použít. Takže takhle to zanecháme. A ještě ta armáda, jestli dojde sem, tak to bude skvělý, protože tím snížím výdaje, ušetřím nějaký suroviny. Tu druhou armádu se pak zkusím přesunout sem. Takže takhle to tady ukončíme a jdeme dál. Žádná nová událost. Mordred si může zalíst do hradu, aby se tam doverboval. Já možná pošlu tu armádu doprava a toho kaje pošlu sem. Protože přece ten kaj je silnější, takže bude fajn, když tady půjde schopen jít na nějakou tu stranu doleva, kde může chránit celou říši. Já bych mohl dělat tenhle quest, ale já bych to chtěl dělat touhle armádou, protože tady mám dost nevylevlované ty hrdiny, takže bych si je chtěl dovylevlovat případně na těch questech. No a zároveň tady, no vlastně ono už teď jako většina mých hrdinů má jak šerm, tak magii, aspoň teda těch topových. Jako to Achal teď má dost dobrý obojí. Kolik má HPček? 8000 HPček. Má 600 bodů many, což je fakt jako absolutně luxusní. Ono už má magické umění na max, takže to už nezvednu příliš, asi už na to nejsou ani žádný perky, které bych ještě tu manu mohl zvednout. Maximálně ferická voda života, aby mi to doplňovalo 4 body many za 20 sekund, což já ten spell nemám moc rád. Na druhou stranu, ono to je možná nebudu mít co lepšího vylepšovat za chvíli. Jako já ještě tady můžu, jo jako pravda, já ještě mám tyhle spely, já můžu zlepšovat destruktivní magii. To se může hodit. No já bych začal verbovat už teď, ale já nemám za žádný suroviny, takže teď to nepůjde. Takže jdeme na další tah. No a jako já nemám vůbec žádný suroviny pořád. No dělat nějaký vylepšení by bylo sice fajn, ale... To si aktuálně nemůžu dovolit. No já jsem schopný doplnit ztráty a naverbovat jeden oddíl, to je vlastně to, co já potřebuju. Ovšem, co už absolutně nejsem schopný, tak je uživit se celý rok. Takže samozřejmě utratím všechno zlato za jídlo, jako tady není co jiného teď udělat, protože zlato není tak důležitý. Jídlo je důležitější. Rozhodně zvedneme daně, protože jinak to neudržíme. Ono je dobrý, že tady někde to bylo vylepšení. Teď nic teda vylepšovat nebudu tenhle rok, protože na to prostě nemám. Ale tady to mi zlepšuje lojalitu ve všech provinciích, což
možná stačí na to, abyste mohli mít trvalé zvýšení daně takhle o ten jeden stupínek, já nevím úplně jak moc to tu lojalitu ovlivňuje. Ale teď nic moc dalšího neuděláme, každopádně co uděláme, tak tady můžeme managenout talenty, které mám nové a přerozdělit je. Tak jsem říkal, to je ten duhový most, což teda zlepšuje efekty pozitivní a snižuje negativní efekty jako terénu různých, což je fajn. No, nevím, co bych tady zlepšil. Mohl bych ještě tu nelidskou regeneraci, aby ten hrdina měl jo hodně HPček přes 20 000, ale to není asi zas tak potřeba, spíš bude zajímavější mu tam vylepšit tu osobní gardu. Takže tady třeba tohle, jak můžeme už tady to začít zlepšovat. Galahad, šerm, tam se mu nějak minule nedařilo příliš. O, tam někdo vykuchával a asi taky tohle. On nemá jakože moc spelů, no, má prostě dva spely, který každý trvá 60 sekund, pak nemá tam moc jako co kástit. Magický umění jsem trošku zlepšil tady těma dvěma nepříliš dobrýma amuletama, ale dělají aspoň něco, takže fajn. Možná by bylo fajn tam, no bylo by fajn tam přidat nějaký další spel. On má zvýšený damage na ty křesťanský spely, takže tohle by tam mohlo být dobrý. Tohle by ne, tohle asi ne, se neovlivní tím, ale tohle by se jako tam mohlo hodit. Protože ten meč Archanděla Uriela to tam aktivuje. A to mi připomíná, že jsem chtěl nějakou zbroj, popravdě řečeno. Já ji mám asi na Garrettovi, tu zbroj, která měla jít původně na něj. Jo, Garrett má level up. Jo, já jsem si tady nechal ty dva body, s tím, že nevím, do čeho je vrazit. Jo, zbroj Archanděla Gabriela, no to jsem chtěl původně dát na toho Galahada, což vlastně chci tam dát asi furt, no to jsem trošku zapomněl. Ale teď on tam má heal, cože dělá tohle. Tohle nehealuje po zabíjení nepřátel, což je trošku špatný, ale má to pavučinu kouzel, což mu přidává víc many, což na tom Garrettově je popravě řečeno dost dobrý, protože zase to mám 220 metrů, což je prostě úplně mimo. A u toho druhého hrdiny bych to tolik nevyužil. Mně se líbilo tady to kouzlo, na druhou stranu ono nevypadá moc silně, akorát bych mi tady zabíjelo vlastní vojáky. Mohl bych tady asi zlepšit to oko dračího ducha, abych to tady měl dvakrát, to se může hodit. Já nevím, co tady vylepšovat jinýho. Ten Garrett prostě už tak nějak všechno má. Jako tohle vlastně může být docela solidní. No jako není to žádný lazerka, ale není to špatný, no. Ale to můžu vylepšovat potom, až budu dělat pasivní, zatím můžeme klidně tady zlepšovat ještě ty aktivní spely. Jo, tohle zvyšuje odolnost proti útočným něčím kouzlům nepřátel, jako nepřátel. To nemusí být špatný. No, zatím začnu zlepšovat tohle, když už tam ten spell je, tak ať aspoň jde používat. No, ten Galahad teda, jak má tuhle zbroj, jak to je pro něj asi lepší než to druhý. Sice nemá poučinu kouzel, nemůže sbírat manu, což je blbý na jednu stranu. Ani nemá teda tu férickou vodu života. A to by měli mít všichni moji hrdinové. Ono se to možná na ně hodilo jenom ty hrdiny, který jsem měl v tu chvíli. Tenhle, jak jsem ho neměl, tak se to u něj neodemklo. Ale nevadí, on prostě má dost many na to, aby tohle zakástil. No, může dvakrát zakástit ten velký spell, jednou ten malej, nebo v nějakým jiným pořadí. Ale já mu ještě budu zlepšovat magické umění, takže ta mana se tam trošku zvýší. Co se týče tohodle... Tak to je otázka, co tady zlepšit. Magická odolnost je fajn. Zároveň ale fajn zvýšení zásahu na otevřeném poli, zároveň je fajn tohle. Tohle je taky fajn, že to osobní jednotka hrdiny. Ale asi tu magickou odolnost, no, až to prostě vydrží. Tady jsem chtěl si zlepšit damage, nebo takhle možná, nevím. Zase je to nevylevelovaný, takže to zase bude docela trash. No, tak to je všechno. Problém jsou tady ty suroviny. Jaký jsou problém, že se tady neobjeví žádná spoura? Proč je to problém? No protože kdyby se spoura objevila, tak já bych ji mohl zabít a získat na tom suroviny, což takhle nemůžu. Přesídlení stojí 5000 zlata, 5000 jídla. Což tady budeme muset udělat, jinak se prostě tahle provincie nespamatuje, ale já nemám zatím peníze. Takže já možná proklikám pár tahů.
protože teď mám snížený výdaje na jednotky, takže teď by neměli tolik spotřebovávat. Ideálně, jestli dorazím sem, tak tady to možná ještě víc katnu. Kolik stojí ty vojáci tady? 2400 jídla? On Kolik my stojí way. tady? Tady stojí 2183 jídla, takže to je míň. Tak to se vyplatí. Tady by to bylo dobrý zalít ještě do té druhé pevnosti, ale to je daleko, takže cestou bych ztratil víc, než kolik bych na tom vydělal. No já absolutně nemám, co bych udělal pro to, abych získal víc surovin aktuálně. Nebo jedině, že by tady byly... Můžu rabovat vlastní provinci, to není úplně ono. Ale já fakt nemám s čím bojovat. Mohl bych teda zaútočit tady někam na země do Belegreen, ale na to kašlu zatím. Takže tenhle rok asi proskáčem. Mordred získal nový artefakt, doufám, že to nebude nějaký trash. No samozřejmě, že to bude trash. Teď mi na podzim teda dojde jídlo, což mi katne všude morálku. Muži hladový verbování dokončeno. Tu to je celkej kat v morálce, jestli to je ono už. Ne. Tady je hodně snížená morálka, nevím proč. No to je jedno, co tady. No jako je poklesaná hodně. Tak, je zima, kolik máme surovin? 14 000 jídla jenom. Já dostanu 14 000 jídla sbíraných za rok, to je strašně málo. Ty naše provincie vůbec nevydělávají. Což je dost velký problém. Tady vydělává málo. Tady dost. Si projedu teď prostě ty provincie, zjistím, jak to tam je s výdělkama. Tady provincie nevydělává skoro vůbec, ona má málo lidí. Nevím proč teda. No, možná ty daně budou muset zvýšit trošku víc, než jsem původně chtěl. Sice už teď jsou tady problémové provincie, ale tohle nestačí. Tak jakože vydělal úplně na max, to nevím. Ale 40% bude muset akorát určitě. Zároveň tady musíme nakoupit jídla, co to jde zase. Protože mi bude docházet jídlo, tak samozřejmě skončí morálka. Když skončí morálka, tak skončím já. Tak, jasně mi to vyšlo. Žádný vylepšení nic dělat nemůžu, prostě teď jsem tady trošičku zasekli na mrtvém bodě. Kdy prostě mám tři armády, které nejsem schopný ukrmit a mám celou Británii, takže se to těžko zhorší. Oh, wow. To jsem možná přehnal s těma daněma. Rebely jsou úplně všude, to je nějaký cech mlinářů, to je obchodní kontakt, předpokládám, kontrakt. No, máme tady k řešení rebelie, což je na jednu stranu fajn, že máme co dělat. Zároveň je to fajn v tom, že na nich můžeme získat nějaký malý suroviny, nějaký expy. A tím ty fajn věci tak nějak končej, já se tady jdu kouknout, s čím se tady dá obchodovat. Bohužel, já tady nemám z artefaktů teď, já všechny dal pryč, takže já to tady moc nevyobchoduju s touhle armádou, což je trošku problém. By bylo lepší poslat možná toho Kaja na ten obchod, který sem taky může dojít, takže tady půjdeme zlikvidovat tu rebeli. No zároveň bych chtěl jít plnit ten úkol doprava, ale nejdřív teda zlikvidujeme nějaký ty rebelie. Nic jiného nám asi nezbývá. Jako, jo, líbilo by se mi tady zjít si tu jízdu. Ne, že ne. Ono to snižuje populační růst poměrně hodně, když mi tam zlikvidujeme rebeli, takže ono sice tímhle získávám tohle populační růst neovlivní, ale to je jedno. Já tím získávám nějaký věci za tu bitvu, no, ale do budoucna si tu provinci jakoby zabijím, což je trošku problém, no. Ale co se dá dělat, já nemám moc na výběr. Možná bych mohl představit trošku ty pevnosti, tam se dá ještě udělat nějaké věci, které buffujou příjem místo nějakých věcí, které buffujou hrdiny nebo tak, tož už teď stejně nepotřebuju. No ale uvidíme. Já to jistě nechci levelovat tu armádu, takže mě z toho hodí, že můžu bojovat proti těm spourám. No můžu teda nějaký směrem k těm nepřátelům u toho. Co tady máme, no. Tady je docela hodně těch bodů. Takže když se na ně úplně vykašlu, tak to možná nebude úplně dobrý. Na druhou stranu já nemám moc na výběr. Protože tady mám jenom tři jednotky jízdy, na všech jsou hrdinové, takže nemám moc způsob, jak zabírat. Jak zabírat.
ty body, reálně. Takže zahajíme to takhle. Tady házím okamžitě blok, takže nemůžou kastit. No a co já udělám? No, poběžím vojákama sem. Touhle armádou za nima, Galahadem zkusím vzít tohle, Gawainem zkusím vzít tohle a Mordredem jedu sem, abych jim hodil černou díru nad armádu, co můžu asi dělat jinýho. Tady se toho moc jiného příliš vymyslet nedá. Škoda, že ten Mordred neměl level up, zlepšil bych si tu zrcadlo, aby mi to nevyžíralo tolik many, protože takhle je to fakt drahý. Tak máme tu přes 600 many, což je fajn. No, já jsem si říkal, že je dobrý, že on může zakástit dvakrát tohle, jednou tohle, což teda může podle many, kterou to ukazuje na tom, na té mapičce. Všem na maně, kterou to ukazuje tady, jak má jenom 324, což mu nestačí, takže to je zase pěkně na nic. No, teď jenom kam hodit tu černou díru, no, nevím. Je to si v zásadě jedno, těma vojákama ani nehejbe. Jakmile tam hodím, tak on s těma začne hýbat, ale začne s tím hýbat přímo do směru té černé díry, takže nevím, co si od toho úplně slibuje. To má nějakou jízdu, no, pro mě za mě klidně. No, já jsem se s ním chtěl střetnout, teď mi došlo, že mi tam mají ty lučišníky. Já tu nemám bouřku, čím bych ji aktivoval, takže musím si na jeho střelce dát přece jenom trošičku pozor. Jo, moje pěšáci by nemuseli jít v pínové formaci, aby jak je mohlo pomoct. A on má dokonce Sangriali vlastně, takže to bude docela pěkný na killy, za to dostaneme hromady expu. On si to rozmyslel a začal zdrhat, no tak jako to mě trošku mrzí. Koukám, kde on má lučišnický jednotky, že bych se o ně postaral, tady vypadá, že někam běží, tak ať běží přímo do té mlhy. Když už chce někam běhat, tak ať to aspoň má nějaký smysl. Aspoň pro mě teda. Tady už je to zabraný, takže Gawain se může jít přesunout sem. No, já se snažím chytit tu jeho armádu, ale on očividně prostě nechce. Těžko s tím já něco udělám. Já jediný, co můžu udělat, je tak tady načapám jeho další lučišnickou jednotku, kterou rozstřílím s pelama, aby mě neroztřílalo na šípama. Jednoduchý. Koukám, co tady mají za vojáky, žádný zázrak. Jo, mě už tady nádherně střetla moje armáda, takže plošný útok. A už to tady padá pod útoky Sira Mordreda. Což je skvělý. Tak, moje všichni lučišníci můžou začít střílet na jeho hrdinu. Je pěkně nepříjemný, který mi chce letět do mý pěchoty, kde já to nemám čím vykrejt aktuálně, což je pěkně na nic. Zároveň ho asi nesmím rozstřílet, nemám ho čím zpomalit. To není dobrý. Už nic ho neroztřílí, než sem přijede ani náhodou. To není šance. Můžu zakástit tohle, no, což jo, on tam má dvě jednotky té jízdy rovnou, no to je skvělý. Takový pocit, že tohle není úplně pěkný pro moje vojáky. No, klínové formace, možná diamanty by byly dobrý proti té jízdě, ale já potřebuji tu jízdu hlavně nějak přesvědčit, aby zpomalila, protože jinak budu mít problém. Ne, že bych si teda myslel, že nějak efektivně mám šanci o čemkoliv přesvědčit, ale tak, lučišníkama už začínám zdrhat pryč, ať mi tady nerozjede. Budeme muset někde zpomalit, jakmile zpomalí, tak se ho pokusím zachytit těma pešákama. Tak, on teď úplně uhnul, takže tam nebude mít bonus z nájezdu, pevně věřím. To znamená, že ty moje lučišníci můžou začít střílet. Já mám Galahada. Galahad už je tady, skvělý. Tak, tady taky uhnul, on chtěl zakástit spell, což se mu nepovedlo. Tady už se trošku rozjíždí, takže tady nějaký účinek z rozjezdu mi bude, takže já mu uhnu, jestli to jde. Jo, rozjel mi tam jedno vojáka, ale tak to je asi jedno, dobrý. Jak to tady vypadá? Co je lučišníci? Mě tady pořád prudějí na dálku. No, Galahad by měl být schopen tady rozjet, akorát se mu moc nedaří sem dostat na blízko. Lučišníky si stáhnu, tady jsem ho obklíčil. No, nerozehrál jsem to vůbec dobře, já jsem neměl zabírat ty body, to byla chyba, akorát tady zadej kvůli tomu nebyla
Já přijdu nějaký ty pěšáky na blízko, tady třeba například. Mě zabijí docela solidně, jak to má toho hrdinu, očividně. Což tady já můžu pomoct teda Gwaynemu, když už je tady konečně. No, teď nemůžu použít tenhle spell, protože tady mám v okolí vojáky, který nejsou křesťanský, takže trošku k ničemu. Na druhou stranu tady můžu použít jiný spell. A to nejdřív tenhle. Hned potom tenhle. Koukám, co tady kde děje. Tady oni mají hromadu jezdců, tak je trošku napícháme. Proč by tady měli zůstávat, že jo? No, nějaký ztráty tu zase jsou. No, prostě největší ztráty jsou tady kvůli tomu, že tady není to zacelování ztrát jako v těch ostatních armádách, no. Na to ta armáda nejvíc oplácí, ale tak co s tím lze dělat? Nic, pokud tam není vojevůdce. Ale díky tomu, že tady není vojevůdce, jak mám silnější ty vojáky, tak Gwayne tady nějak jako začal z nějakého důvodu umírat, nebo umírat. Umírat ne, ale začal schytávat poškození, takže mu hodím, ať vysává HPčka. Jeho hrdina je tady tak jako stojí, moc neumírá, protože tam všichni jsou nachytaný tady a nikdo pořádně do něj neseká. Takže já zkusím Mordredem ucuknout a oběc to. No, teď odsud najedu Mordredem a jestcema, jak by ho měli. No, zase jsem to úplně netrefil nejlíp. No, on je tak jako seklej, ten hrdina, že je mimo, ale on ho to nakonec zabije. Jo, tady máme proti sobě pěchotu, tak tady konečně můžeme zakástit ten spell. A teď je tu nějaký trash, no počkat, ono to nepůjde, protože to jsou zrovna křesťanští bojovníci, takže proti ním to nebude fungovat. Tohle, no tak to je smůla, konečně bych to jednou použil a nic. Způsobuje zranění všem nekřesťanským bojovníkům. Ach jo. No co se dá dělat? Jo, tam má nějakou jednotku, tak ať ji rozstřílí na dálku. Co je toto? Tady těma křižákama se nějak dlouho patláme. Já tady můžu pomoct tomu Galahadovi na dálku, jestli tam má hodně nepřátel 31. Takže pěkně napícháme, předpokládám, že jich tam moc nezbyde. Jo, už je konec. No, takže to bude nějaký ztrát na té těžké pěchotě, která se střetla s těžkou jízdou, protože jsem tam neměl připravenou tu svoji jízdu, protože jsem zabíral body. Mohlo to být úplně bez ztrát. Na druhou stranu ty ztráty jsou docela zanedbatelné, takže to asi nevadí vyloženě. Ale já to mám prostě udělanou tak nějak tu chybu, že mám 3 plnohodnotné armády. Což je na jednu stranu fajn, ale vidíte, že já to nestíhám zaplatit, takže jo, tady ta armáda, ta je dobrá, potom tahle ta je dobrá. No ale ta třetí armáda, která nevím kde je popravdě řečeno, jo, to je tady. Tak ta má samou jízdu a to je strašně drahý. Tady by prostě, já nevím no. Kombinovaný místo teď hrbu jedno, tak by měla být těžká pěchota. Která je prostě o něco levnější. Vlastně to je možná důvod, proč máte výrazně levnější vojáky, když hrajete na starou víru. Protože na starou víru vy tam nemáte jezdce prakticky. Takže máte armády převážně bez koní. Místo toho použijete teleporty, když se potřebujete někam rychle dostat. A ty pěšáci jsou prostě levnější než koně. No, tak to bylo k tomuhle. Já se můžu ještě vrátit, což vlastně asi udělám, protože tím katnu příjmy výdaje. A příště vidím tady, že nějaká mise dole, diplomatická v úvozovkách, akorát je zabijem. Bohužel Sirkai musí jít sem, protože to je jediný, kdo může dělat obchodní kontrakty, takže je jediný, kdo má nějaký předměty ve větší míře. Ještě jsem to schválně takhle zrušil a uložím si to předtím. A vidím, že on si hodně cení zlata. Necení si jídla, což znamená, že když cení zlata, tak já můžu akorát měnit jídlo za zlato. Takže jediné, co můžu udělat, je mě 3000 za 6000, což je dobrý. Kdybych věděl, že tady bude ten kontrakt, tak jsem to neprodával v té zimě a tady na tom bych úplně brutálně vydělal. Takhle jsem na tom akorát prodělal. Škoda, že třeba si necení artefaktů a nedal by mi za ně jídlo, ale no, co se dá dělat, mám aspoň něco. Každopádně jsem se nemusel chodit s tím Kajem.
Akorát teď budu muset platit plnou pálku za armádu, protože už nestihnu někam dojít. Ale bych to kaj mohl poslat sem, on tam se asi nedojde, ale dojde tam příští kolo a toho Mordreda potom pošlu tady nahoru, aby dělal ten quest. O, zároveň potom questu tamhle může vykosit hned několik rebelí. Kolik je tady těch rebelí vůbec? No fakt hodně, fakt hodně. Jo, tam ještě dole tady, jo jasně. No, tak asi jsem pošel to Syra Kaja, hlavně už jsem se Syrem Kajem dlouho nebojoval, tak to něco udělá, on teda tohle kolo už asi bitva nebude. No, až příští kolo. Syr Kaj mi nevadí tolik, když je mimo, protože ten nespotřebává takový suroviny. Jediný, že i když jako vám chybí zlato, tak vám neklesá, myslím, ta morálka. Mám 95%, když to ukončím. A jak mám 89%, aha, tak je nezajímá jenom jídlo, zajímá je to zlato. To jsem poprvé řečeno nevěděl. Ale to zlato je, myslím, neubírá tolik té morálky, takže vždycky lepší spíš nedat jim zlato, než nedat jim jídlo. No, tady je zase problém, že já pořád někam nedojdu, tak jako já dojdu jenom sem, abych jako nespotřeboval moc surovin. Ale co abych tady dělal, no já tam nedojdu, budu tam mít už dvě jiné armády, takže tady asi prostě zůstanu tady. Tímhle bych chtěl jít sem, což tam taky nedojdem, to je skvělý. Jsem měl zůstat tady v tamtom hradu, abych se mohl přejít tím Mordredem. Ještě bych mohl jít sem. Tam bych došel a potom příště bych tady šel nahoru, to by šlo možná. No a to si necháme asi na příští díl. Já teda ještě možná teď zautočím na tohle, to bude snad relativně rychlý. Takže ten díl trošičku protáhnu, ale tohle bude fakt, doufám, rychlovka. Bitva. No, mě to při té bitvě zase klasicky spadlo, takže ji musím bohužel odehrát znovu, což vy teda neuvidíte, protože no, tím, že ta bitva nebyla dokončena, tak to samozřejmě vystřihnu. Nebo teda ve chvíli, kdy vy to teď vidíte, tak už jsem to vystřihl. Udělám to úplně stejně, jako jsem to udělal. Těžká pěchota, jízda, lučišníci sem. A tady jste těžké pěchoty si udělám lehkou jízdu. Konkrétně tak, že je pošlu tady dolů obsadit ten kromlech, protože já tam potom budu moct využít tu bouřku. No a zbytkem armády zatím běžím tamhle nahoru. Já jsem fakt zvědavý, jestli to udělal stejně, ale minulé jízdou jsem dolů, zabral to a potom se snažil tady skrz tu bažinu se propracovat až na ty moje těžkohoděnce u toho bodu. Což já jsem počkal, že do té bažiny a pak jsem pustil bouřku. Nebo tu jsem pustil možná trošku předtím. A on se tam přestal prakticky hýbat, úplně se sunul strašně pomalu, že jsem na ně házel tady ten prokletý šipot stínu a střelil do ně lučišníkama. No, než jsem ho stihnul zlikvidovat, tak to bohužel skončilo. Přičemž jeho armádu jsem úplně rozebral s pelama a jízdou. Takže trošku škoda, že to musím hrát znova, ale jak říkám, v zásadě nevadí. Tady se musí Rakaje. Kde pak ho máme? Tady. Tam jsem minul na něj kástnul žár prchavé magie, takže to teď udělám úplně stejně. Tak tady to má, schytal dobrý damage, schytal nějakou manu dolů. No a pro mě teď samozřejmě důležitý mu nebo zabrat tu bouřku, abych mu co nejrychleji zrušil posunutý jeho jednotky tamhle. Což bude chvíli trvat ještě. No samozřejmě, když tam ta moje pěchota doběhne, tak to je taky nadlouho. Já bych mu to tady mohl pálit, ale to jsem minule nedělal, nevím jestli jako to bylo dobře nebo ne, ale asi to nebylo potřeba. No, ono teprve teď jel do té bažiny, takže teď se mu tady zpomalí, možná že tady v té vodě se mu to zpomalí ještě víc, já nevím. Ono je taky možný, že ty moje pěšáci to obsadí pomaleji než minule. No ale já už to tady můžu pomalu přeskupovat dolů, tady není důvod proč ne. Já jsem si svůj bod zabral. Ta pěchota už tady zabírá, takže ona to nakonec zabere. No, teď já už samozřejmě můžu kastit spely, na co jsem teda zase zapomněl. Takže jeden zápal, druhý zápal, třetí zápal, nejdřív lučišníky teda, i když mě to tak netrápí, ale máme many dost, takže mi to neva. Schválně koukám, jestli se rychle ten spel dobí
Percivalovi nebo Garrettovi, on je to stejně, je to 9 sekund, já si myslím, že to je minimum, že níž to stáhnout nejde. Tak, rychle bouřku, protože... Týpek už je tady docela blízko, možná jsem to dal docela pozdě. No a teď vidíte, že on se v té bouřce nehybe už fakt vůbec, takže samozřejmě já jsem okamžitě hásil tu mlhovinu. On si tam myslím hodí protekci proti magii plus 50% odolnost nebo něco takového. Tomu nepomůže stejně jako minule. A už to tam hází. No nemá moc jako na výběr co jiného, takže ne, že bych tady... si jenom říkal, že zakáste to minule, zakáste to i taky, on prostě nemá na výběr. No a co já tady mám, tak já tady mám hromadu kopiníků před sebou, kterých se chci zbavit, protože do kopiníků samozřejmě se mi chargeovat nechce. Takže takhle pěkně podpálíme. No pokračujeme dál. Já se tady takhle zacíluju tou jízdou pozice za jeho armádou, aby to ty moje si projeli a ideálně udělali co nejvíce poškození nájezdem. A dáme klínový formace, tady není co řešit. Tak jeho jízda, no teď jim to došlo dřív než minule. Minulém chvíli trvalo, než jim dojde, jakože se mají začít vracet. Ale oni tady nemůžou nic dělat, já tam prostě pořád střílím. Že bych je mohl zamrazit, ale tak to je v tuhle chvíli trošičku zbytečný. Oni jsou zamražený sami od sebe. No teď jsem zapálil lutišníky, což je tady trošku chyba. Teď spíš se potřebuji zbavovat těch kopiníků, kteří mě tady samozřejmě docela ohrožují. Vzhledem k tomu, že já tady mám hlavně jízdu. Jo, tady najíždím očividně do jejich těžkoděnců, nebo těžký jízdy, takže... Těžký jízdy a kopiníků. Jak to vypadá tady? Tady jsem to moc netrefil, takže tady to projedeme takhle. Já tady samozřejmě mám tady ty perky na zvyšování rychlosti, takže okamžitě si zvýším rychlost na maximum a už to projíždím. Skrz teda, ne že bych projížděl tu bitvu. 26 kopiníků také rychle usmažíme. Tady je další jednotka. Ale moc tu nevidím, že bych tu byl nějak hodně 17, jo, to by šlo. Tady je balin, který je někde úplně v háji, tak ho vrátíme sem, ať to tady vyndá ze zadu. Když ne, že by to bylo nějak potřeba očividně, tak ať vyndá ty kopiníky. Tak vidím, jak to možná vypadá ještě líp než posledně. No, on se tady furt plahočí v těch bažinách, tak mu tam hodíme další tu mlhu. On je to sice tam má ten ochranný štít proti magii, ale on mu to stejně moc nepomůže. No, tady se můžu vrhnout po těch lutišníkách, nebo je zapálíme. Ještě se po nich vrhneme ideálně. On někam hodil nějaký heal, vůbec netuším kam. Určitě to nemá žádný reálný efekt. Tak, lučišníci, tam je docela dost lučišníků, ale já už mám na Garrettovi další spell. Tady právě jak já mám ohromný množství many, mám ty spely strašně zlevněný díky těm itemům, zároveň mám strašně snížený cooldowny kvůli itemům, tak já tady prostě castím spell za spellem a soupeř nemůže dělat prakticky vůbec nic. No, tady je další oheň. No, nevím, můžeme asi zapálit tohle, on si to healuje, tak ať ho to trošku přejde. No já se teď pustím do těch jeho vojáků, já bych toho hrdinu rád sejmul nějakým svým hrdinou, abych se levelnul. Je mi to takhle jedno kterým, klidně balinem. Ten balin sice původně měl někde pomoct někomu, ale ten někdo to byl asi Percival a ten rozhodně nevypadá jako, že by to potřeboval. No samozřejmě on celou dobu, co já tady se s ním mlátím, tak on nemůže střílet, nemůže nic, protože tady je bouřka, kterou já teda ignoruju a kdyby náhodou, tak tady mám ještě druhou ignoraci bouřky, takže to rozhodně řešit nemusím. No, ty lučišníci to tady střílejí tam do sevřených oddílů, oni pak jsou účinnější, ale vidíte, že i takhle. Prostě těžká jízda, když je chycená za bouřky v bažině, tak má smůlu. Absolutní. Jo, a tady má nepřítel absolutní smůlu, že natrefil na syra balina, který ho tady vyndá. Tady vidíte, že já i když jsem nejsem za bouřky, ale byl jsem v té bažině, tak mě to dost zpomalovalo stejně. No ta bažina prostě normálně hodně zpomaluje. A s tou bouřkou to byl totální counter. Takže hodně taková funny bitvička. Nula vojáků ztráta. Je strašně dobrý, když můžete zároveň zakástit bouřku a zároveň můžete zakástit zrušení bouřky. Což mi připomíná, že já jsem nevěděl u toho Garretta, co vylepšovat za spely. To mi připomíná, jestli tam náhodou nemám bouřku. Jako možnost vylepšit tedy, mrknem se. Ano, tady by byla možnost vylepšit bouřku.
Máme už tam plnou paletu spelů a tady taky bohužel. Na druhou stranu tohle jako mi nepřipadá moc dobrý, takže bych tam mohl hodit tu bouřku místo toho. Protože ta bouřka je fakt strašně silná. Ona je dost často naštěstí v nějakém bodu. No, nebo vyhodím tu tíživou kletbu, která je tady sice jako vylepšená, ale... No, občas se hodí, ale... ona moc nefunguje, oni strašně často i vykantrujou v této fázi hry, z začátku to docela fungovalo, ale teď nevím, mají prostě nějaké imunity vůči tomu, takže mi to moc nepomáhá. Ale jako na co tíživou kletbu už můžu dát bouřku, což prostě je taková tíživá kletba na co armádu. Ale tady to každopádně ukončíme, protože už zase jsme tady přetáhli ten čas poměrně slušně. Takže já to tady uložím a budeme příště pokračovat tím, že zaútočíme armádou s Mordredem na tuhle rebeli a potom budeme řešit ten quest. Abych tam teda mohl útočit zároveň i Kajem, no a vlastně Kajem bych se mohl vrátit sem, aby on nespotřeboval tolik surovin, to bude možná úplně nejlepší. A Mordredem zaútočíme sem, takže to si necháme na příště. Pro tento díl to bude úplně všechno. Já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště dorazíte zase. Budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten komentář, like, nebo popřípadě odběr na kanále. No a do příště. Ahoj, ahoj.